I Kladno si připomíná 30 let od sametové revoluce. Ke kulatému výročí svobody přichystalo město hned několik akcí. Jednou z nich byl i koncert harmonikáře a písničkáře Václava Koubka v divadle Lampion. Jaro je ave, teď už vím, jaro je ave, ten den, jaro je ave, proměním, ten den, ten den. Jaro už 40 let a po roce 89 vlastně byla šance, to už jsem 10 let hrál, kde jsem měl zakázáno hrát, ale po roce 89 najednou se pro mě otevřela cesta, kdy jsem mohl nahrávat vlastní CDčka, mohl jsem točit hlavní roli ve filmech, hrál jsem v divadle, psal jsem si svoje knížky. My jsme si pozvali písničkáře Václava Koubka z toho důvodu, protože si myslíme, že na naší scéně dlouhodobě představuje svobodomyslného písničkáře a proto si myslíme, že k té svobodě bude mít co říct. 19. listopadu se také koná koncert Vlasty Rédla v Městském divadle a o den dříve mohou kladenčtí nebo přespolní navštívit vystoupení písničkáře Jana Buriana. Bude to v klubu Dandy Jam 18. listopadu o 20 hodin. 30 letům svobody se věnuje i časopis Kladno žije. Listopadové události z roku 1989 zabraly hned několik stránek. Kromě typů na akce, které se v Kladně k tomuto výročí konají, tak přinášíme čtenářům zároveň také velmi zajímavý rozhovor s kladenskými fotografy, kteří v roce 89 vlastně tady zachytili v ulicích města tu revoluční atmosféru. Časopis vychází vždy začátkem měsíce a je k dostání zdarma v místních kinech, divadlech, infocentrech a dalších veřejných místech. Lucie Sinková, Televize Praha.